Nedávno jsem u sebe v ateliéru udělala experiment, jestli dokážu zmrazit čas nebo taky tekoucí vodu jenom za pomocí záblesku a s rychlostí clony asi tak 1/100, 125. Jak to dopadlo? Dokážu. A jaký je druhý výsledek? Ne všechny blesky si jsou rovný. Používala jsem svoje klasické Fomei blesky, konkrétně Fomei Pro 400S a měla jsem půjčený záblesky Godox s vysokorychlostní synchronizací. Jak vlastně takový zmražení času pomocí záblesku funguje? Normálně, když máte na foťáku nastavený čas závěrky, je to čas, kdy ona se otevře, přijímá na sebe senzor světlo a podle toho, kolik světla přijme, to je použije. A to se objeví na fotce. Takže normálně při času 1/100 byste ten čas zas tak jako nezmrazili. Speciálně kdybyste byli venku a chtěli byste fotit běhací děti, tak byste to měli pravděpodobně rozmazaný. V ateliéru je všechno jiné. V ateliéru, když fotíte zábleskovýma světlama, čas zmražujete rychlostí toho záblesku, ne rychlostí závěrky. Protože ten záblesk je tak rychlej, tím pádem záleží spíš jako na rychlosti toho blesku, než na rychlosti, kterou máte nastavenou na foťák. Často se totiž stává, že si fotograf v ateliéru má exponovanou fotku, nastavíš si tím pádem rychlejší čas a ono to nemá žádný efekt. No tak to je právě proto, že ten čas skoro žádnou roli v tom studiu nehraje, pokud prostě fotíte se studiovým bleskem. Jak na to? Já vám ukážu jeden příklad s vodou. Když fotíme na přirozené světlo a dáme si rychlost závěrky 1/125, tak je to jako kdyby jsme lili vodu stále do skleničky a dostane se jí tam určitý množství. Tím, že použijeme záblesk, tak sice lejeme vodu, ale ten záblesk je tak rychlej, že se tam toho světla dostane sice pořád hodně, ale je tam prostě hrozně rychle, takže se tím pohyb zmrazí. Ne všechny záblesky si jsou rovny a já jsem to právě vyzkoušela u sebe na focení, kdy jsme na modelku cákali vodu, anebo jsme ji takhle lili různě přes kytku. Nejdřív jsme ji lili přes kytku, protože to je jednodušší, ta voda teče pomalej, ale už tady můžete vidět, že i ani ty záblesky si nejsou rovný. Prostě ten Fomei měl malinko pomalejší záblesk, čímž jako neříkám, že Fomei nemá má všechny záblesky, které jsou takhle pomalý. On určitě má i vysokorychlostní synchronizaci. Ale to není to, co já mám ve studiu. Takže já jsem chtěla vidět, co dokážu s tím, co mám ve studiu a jestli dokážu efektivně zmrazit čas. No a pak jsem si to porovnala s těmi světly Godox a výsledek vidíte úplně jasně. Na těch světlech Godox si ten čas úplně jasně zmražený. To vypadá, jako kdyby ta voda se vůbec nehýbala. Zatímco u toho, co jsme fotili na Fomei, tak je malinko máznut. Nicméně, to není to, co mě na tomhle focení nejvíc překvapilo. Nejvíc mě překvapilo to, jak se liší pleťovka, jak se liší barva pleti na těchhle z těch jednotlivých zábleskách. Nastavení foťáku, nastavení blesku bylo celou dobu úplně stejný. Neměnila jsem vyvážení bílý. A to, co se nejvíc změnilo, byla právě pleťovka modelky. Mrkněte na to, jak to vypadá. Prostě s tím Godoxem ta barva byla mnohem věrnější. Já jsem na svoje Fomei světla zvyklá, ale podívejte se na to.